Já si trošku tady zastřím barnetem, jenom je trošku jako na mě malinký. Je, jo. Ale to nevadí. Si s ním poradím. Tak, hluk máme nastavený na 27 palců a 31 liber, což je úplně největší délka a nejmenší síla nátahu. Hluku už máme zabudovaný peepsight na míření a kruhové mířidla, které kluku nejsou dodávána. Jsou tam dodávána taková hranatá mířidla, ty jsou na FET. A já si teda tady vystřelím také, už je to trošku na mě malinký, ale vůbec mi to nevadí. Gumičku, co mám na tom průhledu, není to klasická gumová trubička, ale klasická gumička Do klobouku. do klobouku. Flexibilnější, líp a díl vydrží a nemá takovou sílu, kdy pak ona prohejbá tu tětivu takhle, jak šponuje. Klasické trubičky gumových praskají tady o ten rantl. A lámou se, viď? Lámou. Zimě nevydrží. Zkoušíme jiný šipej. S troškou větší tuhostí. Omrkem. No, tak to už je lepší. Takže, že spin 4 stál na 30 liber. Lítá líp, jak to, co tam má být. To jste ještě neviděli. Jsem připravený. Dobrý, střílej. Tak Beman 570, jo? Takže Carbon Eastern Power Flight 400 spin. Uvidíme, jak si s tím poradí. Marcelka je. Tak dáme průzkum. Všechno takto dolů. Se namalujeme terčinde. Ale dobrý. Zkoušíme lavečák, dáme hrot. Pokus dvě. Lavecký hrot. Šel skrz. Cože? Jak skrz? Šíp nikde.
Všecka, jo? Pěkný, pěkný. No je to ukázka toho, jak nestrefit cíl. No.